Já jsem byl zrovna na letišti, pokud se nepletu, když jsem dostal echo, že teda byste to měli zájem se pozvat a nebo ne, to byla ještě další telefon. První reakce byla, že mě to určitě potěšilo a byl jsem rád, že můžu propagovat ten náš projekt, který si myslím je určitě výjimečný, s ohledem na všechny, co se na něm participují. No, předpokládám, že to bude o Sarku, to znamená o těch mých aktivitách na ostrově Sark, kde se pokouším zachránit, zdokumentovat a zachránit tamní původní románský jazyk. Jazyk, který pochází z latiny, vlastně v tom prostoru severní Francie máte spoustu jazyků. A stalo se to, že prostě pod vlivem francouzštiny ta původní normanština, to co se bavíme, sarkéská normanština, tak ta normanština v té kontinentální Normandii, ta prostě už podlehla té francouzštině. A tím, že normandské ostrovy nejsou součástí Francie a jsou vlastně korunní dependencí britského státu, britské kolonie, tak tam se pořád zachovala ta původní normanština. Ale jde o to, že každý z těch ostrovů má vlastní varietu té normanštiny a já tedy mám na starost, nebo se zajímám o tu, již mluví už jenom 4 poslední mluvčí. Ty znalosti v uvozovkách, to znamená, že vlastně se pokusíte zaznamenat to všechno, co se dá zaznamenat, abychom o tom jako vědci věděli, že to vůbec existovalo. A pak samozřejmě můžete ten jazyk zachránit jakožto systém, který bude používán, to znamená, že tam pořád budou lidé, kteří jim budou mluvit a už jsme na celkem dobré cestě, kdy teda máme už děti, které mají povinnou sarkéštinu na základní škole a učí se kvůli mě sarkésky. Možná kolik jazyky umí. Trénu nemám a zapomněl jsem si brýle, takže mě trošku bolí hlava, ale zatím je to tady všechno fantastické, takže si myslím, že to zvládneme.